Hlavně ti neposere ten safety, jo. To by byla velká škoda. No, a tak nějakým to způsobem to, bratře, funguje, víš? No, to je život, no. Extended Marksman Barrel, no, už je to tady, už to léce. Takže asi tak, a máš Grease Gunmana, prosím tě, odemčený? Mám, no nemám, jako mám ho equipnutý, ho mám ale odemčený ne, tam nemám vůbec nic. No, tak prosím tě, mě napředvědně, jak se dělá, prosím tě, ještě jenom v rychlosti tady, Grease Gun, děkuji. A ty musíš přes Iron Sighty nebo přes bok? Pod 10 metrů. Jo. Yeah. Nabijím. Flash hider. Load. Jo, však já jsem vždycky chtěl hrát hru v koupu, jako jo, krásně strávený večer v sobotu v koupu. No, já jsem chtěl říct, že na Berghofu je pěkně, jsem slyšel. No, to krásně funguje. Jo, však já ti dám ještě pár loadingů, však v pohodě jako. Já zatím popřemýšlím, kterou misi bych si chtěl zahrát asi. Přemýšlej. Mně se líbí ta Festung, Gernsery, to mám rád. A i továrna je dobrá. Prosím tě, Festung, co přesně to je? To je to, jak tam prší furt. Kurva, to bychom si mohli zahrát, já jsem nehrál kurevsky dlouho. I když... Tam se dělá dobře ten atentár na toho Okamoru, že? Já bych dal možná i ten noční lov, ty vole, tu Secret Lab, co ty na to? Nechceš lovit vědce, nebo jako dvojky? Můžem, klidně. Jo, prosím tě, tady jsem nezjistil, tady je ještě x víc způsobů navíc, jak zabít toho Hitlera, jako. To je neuvěřitelné. Tu elektriku, jak jsme si mysleli, jestli to půjde, tak to fakt tu elektrikou jde. A pak tam ještě byly další, že jo, tam může, myslím, že přijde upravit. Jo? Super, super.